osobní podcasty Heleny, nejenom o podnikání, ale také o životě, zdraví a duši. Dnešní téma Změna je život. Mým hostem je paní Petra Volenec Němečková Lapetien, která se mnoho let věnuje osobnímu růstu jako koučka, ale je také malířkou, facilitátorkou systému Access Bars, majitelkou stejnojmenného studia Lapetien. Petro, ty a coaching, jsi krásná mladá žena. Co tě přivedlo k zájmu o lidské příběhy, vztahy mezi lidmi a schopnosti naslouchat nejednomu trápení? Pověz, jaký je tvůj příběh? Já vás všechny zdravím a k mému příběhu může se vázat nějaká historie, kterou zmíním, a zároveň, když jsi mi teď tuhletu otázku položila, tak mě tam jako v první řadě napadlo to, že já jsem, asi to možná bude znít trošku zvláštně, se s tím jako narodila. Já jsem v podstatě, co sahá má paměť do života dítěte, tak já jsem nad tím, jak lidi asi přemýšlejí, jak se chovají, přemýšlela vždycky. Ale samozřejmě jsem k tomu byla velmi formovaná, protože moje maminka je psycholog. A tak povídání nad příběhama lidských duší bylo naše každodenní téma. Ale bylo to takové trošku zajímavé a opestřené tím, že na můj existenci, na můj růst, na moje životní hodnoty dodnes měla obrovský vliv moje babička. A to byla dáma, která se mě věnovala od malička. To byla paní, která se narodila v roce 1912. A já jsem vlastně měla výchovu tady té paní a úplně jsem tak jako nezapadala do kolektivu mezi svýma vrstevníkama a měla jsem trošku jiný hodnoty. A o to víc mě to vedlo k tomu, že jsem nad tím přemýšlela. A pak jsem to teda doma konzultovala tady s tou mojí babičkou a pak s maminkou a tak nějak jako probíhalo moje dětství vlastně. Tak to funguje od mého dětství. Petro, moc ti rozumím, protože já jsem byla také zvláštní dítě. V páté třídě mě říkali, že jsem Číňan filozof a také jsem si stále mudrovala, takže to budeme mít takové blízké. Já jsem se vydala cestou spojování lidí a ty jsi se vydala cestou vlastně laskavé pomoci, což de facto každá děláme něco podobného, ale trošku jinak. Řekni mi, kdy jsi se rozhodla, že to bude tvoje životní poslání a vlastně profese? Takové nějaké rozhodování samozřejmě probíhalo někdy v době, kdy člověk se volí povolání, kdy se volí svoji cestu v rámci vysoké školy, v rámci volby vysoké školy. Ale, a to jsem také zvolila, já jsem si vybrala jako předmět studia etopedii, to jsou problémoví jedinci, a už vlastně na střední škole jsem studovala sociální obor a pracovala s lidma napříč výchovnýma ústavama, napříč domovama důchodců a různých hospiců a prací s mentálně postiženýma dětma. Ale pak jsem toho tak nějak na té vejšce měla dost a řekla jsem si, že půjdu jiným směrem. A řekla jsem si to zhruba asi tak na 2 roky a ten můj životní příběh a osud mě k tomu stejně přihrál, protože já jsem tomu ostatnímu fungování tak nějak nerozuměla a stejně jsem si vždycky tak jako přemýšlela nad tím svým a nad tím, jak to asi funguje a proč to tak nefunguje. A takže mě ten osud si tak jako tam jako našel vlastně sám a definitivně jsem se k tomu zavázala ve chvíli, kdy jsem absolvovala svůj první coachingový výcvik a dneska to už bude nějakých 9 let a už jsem u toho zůstala. A ten coachingový výcvik, to bylo co? První výcvik, který jsem absolvovala, byl v rámci Institutu energetické psychologie EFT. A to bylo o tom, že při práci s klientem se lehce ten coach dotýká
dotýká klienta a je to samozřejmě doprovázeno coachingovým rozhovorem, otázkami, ale naučila jsem se tam i jak pracovat vůbec s klientem jako vůbec, ale především jsem začala přemýšlet nad svým životem a myslím si, že největší dar tohoto výcviku bylo to, že jsem si já sama v sobě zpracovala základní nevyřešené otázky v sobě a svoje témata. To je velmi zajímavé, protože člověk vlastně musí začít nejdřív sám u sebe, aby mohl vlastně pomáhat dalším lidem. Já vím, že ty jsi absolvovala mnoho dalších výcviků a technik, které tě nejvíc ovlivnily a čím byly zvláštní nebo výjimečné. Ovlivnila mě každá. Nemůžu říct, že by byla jedna lepší než druhá, ale přicházela mi do života tak, jak jsem na ní byla připravená. Je zajímavé to, že ta zmíněná technika, kterou jsem zmínila, tak myslím si, že fungují všechny stejně, ale každá má jinou rychlost a jinou dynamiku, jiný příběh a přístup ke klientovi a tím, jak se možná zrychluje všechno kolem nás a zrychlují se ty pochody i uvnitř toho, jak to člověk prožívá, tak tím ta novější a novější technika v té práci s tím klientem byla rychlejší a rychlejší. A já třeba dnes, když bych měla promluvit o tom, které techniky jsem si nechala dodnes, tak používám techniku Access Bars, používám systemiku podle Virginie Satirové, používám kvantovou metodu. O kvantové fyzice a kvantování jako takovém se hodně hovoří. Co to lidem přináší, co to je? Co to je? Kdybych to měla říct hodně laicky, tak je to jeden ze způsobů, jak si člověk sám, ale ona ta metoda, asi všechny tyto metody, toto tak jako obecně rámcově řeší, jak si zodpovědět na základní otázky, tím přijít na to, kdo jsem já, co chci já, co mě brzdí v tom, to, co chci já, a trošku víc si tu realitu tvořit. Úplně zjednodušeně řečeno, přestat se stávat obětí okolností, ale být tvůrcem těch okolností a tvořit si je podle sebe. To téma dnešní je změna, je život. Jaká je tvá rada pro klienty, jak reagovat na změny, jak je přijímat? A ty jsi řekla jednu krásnou věc a to je být tvůrcem svých změn. To znamená ne, že člověk obětí, ale tvůrcem. Pověz. To je taková neúplně lehká otázka a v každé situaci bych možná doporučila lehce něco jiného, ale takovým bazálem možná nedívat se na změnu jako na situaci, která mě má vyvést z rovnováhy, i když počáteční úplně taková fáze, která doprovází nějakou tu změnu, je fáze chaosu. Ale dívat se na to naopak, jakým přínosem mi ta změna, pokud to tak budeme nazývat, jakým přínosem mi to může být. To znamená, že když se podíváme na to, co to je změna, tak je to zřejmě to, že my jsme si předem naplánovali nějaký chod událostí a najednou ten chod událostí se začne směřovat jiným směrem. A tak vlastně se dívat na to, jestli ten směr, který přichází, není pro mě lepší, a jestli je tak důležité trvat si na tom svém předchozím naplánovaném směru a nebo hledat to přínosné pro nás v tom novém. Petro, máš pravdu. Ty dva poslední roky, rok 2020-2021, byly mimořádné, protože přinesly změnu našich životů úplně v každé oblasti. A jsou to změny, které nikdo skutečně si nemohl naplánovat a připravit se na ně.
Co jsi nejvíce řešila se svými klienty? Co jsem nejvíce řešila? Ze začátku to byly hodně existenční záležitosti, kdy a možná ani ne tak existenční záležitosti, jako prvotně přišel strach. Přišel strach o zdraví, přišla obrovská dezorientace, přišel ten zmiňovaný chaos. Následovaly ty existenční záležitosti, kde jsme právě hledali nové úhly pohledu, hledali jsme nové možnosti, nové směry, jestli náhodou ta změna, která se v těch životech lidí odehrála, opravdu není ukazatelem toho, toto už nikdy nebude, a to, že se to teď nějakým způsobem změnilo, tak naopak je to to, že to přineslo úplně novou nevídanou a pro toho člověka mnohem lepší možnost, kterou si předtím ani nedokázal představit. A v té koneční fázi to byly vztahy, protože se samozřejmě mezi lidma začaly vyhrocovat a otevírat věci, které byly schované a začaly vyplouvat víc na povrch. Ty osobně v rámci svého studia La Petienne si se potkávala s lidmi asi bez v minulosti bez omezení a ráda vím, že jsi velmi společenská. Jak tebe ovlivnila doba covidová? Mě doba covidová ovlivnila tak, že jsem přijala to, že opravdu, a je to klišé, ale opravdu se to teď tak jako ukázalo, že to je jediná jistota, a to je to, že teda jediná jistota je nejistota a že se může stát, že není špatné začínat každý den jinak. V čem mě to ještě ovlivnilo? Já jsem začala tvořit. Začala jsem tvořit nové projekty, začala jsem malovat nové obrazy, začala jsem přemýšlet úplně jinak. Myslím si, že mě osobně to velmi posunulo v rámci mého osobního rozvoje, práci na sama sobě. A kdo ví, co to ještě přinese, protože ono to pak může vypadat i jako takový život ze dne na den, ale ve skutečnosti je to život teď a tady a žití v tom přítomném okamžiku. A ještě mě teď napadá, že s klientama jsem si dělala takový drobný dotazníček na začátku roku a je to o tom, že to lidem přineslo a připomnělo prožívání těch pravých a takových těch základních lidských hodnot, na které jsme v těch předchozích obdobích toho života už jako zapomínali a brali jsme jako samozřejmost, tak teď jsou pro nás důležité. Důležitější. Ty jsi zmínila svoji tvorbu. Ano. Já jsem tě poznala před asi 8 lety v rámci setkání našeho dámského klubu Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club, kde si vlastně přišla s krásným nápadem a vlastně jsme se shodli na myšlence toho, že každý rok toho klubu bude mít své motto, které stvárníš do krásné mandaly. Těch mandal máme 7. Teďko se připravuje další pro rok 2022, nebo už si ji namalovala. To téma pro rok 2022 je síla. V roce 2021 to byla věčná hojnost a právě v roce 2021 se narodil krásný projekt, což je taková originální kolekce Věčná hojnost Eternal by Helena. Jejíž součástí je mnoho krásných věcí, ale právě také soubor 7 obrázkových reprodukcí Harmonia Celestik, sada omalovánek Septem Mystik a zejména, a to je opravdu krásné, unikátní kolekce 7 ručně
vytvořených šperků Tao Fluentia, cesta božské hojnosti od pana Aleše Bergla, Bergl Diamond, což je český světově uznávaný šperkař, zlatník, designer, soudní znalec, mimo jiné také tvůrce jedné z korunek pro Miss Universe. A vlastně ta předposlední mandala Věčná hojnost pro Cosmopolitan Executive Hellas Ladies Club 2021 se stala předlohou vlastně těchto šperků. Petro, to je krásné. Já myslím, že to bylo takové překvapující i pro nás obě dvě, když se uvolnil prostor myšlenek na nové věci, tak vznikla nádherná záležitost. Jak se na to díváš teď a přinesl ti to, já nevím, nějaké třeba další nápady? Pro mě to bylo krásné, wow, překvapení, nebo nechci říkat překvapení, chci říct propojení, a ještě hezčí to bylo vidět ten proces od té myšlenky k tomu, k té samotné realizaci, a on člověk často nad těma věcma přemýšlí, představuje si je, ale ve chvíli, kdy to spatří, kdy tam cítí zatím a vidí tu energii za tím vším, která zatím byla, a spousta té práce, a když to potom vidí jako výsledek, tak já jsem si to uvědomila ve chvíli, kdy jsem tam stála a měla jsem ten šperek na krku a viděla jsem, jak září a jak je to propojení všech těch lidiček a těch myšlenek, a teď mě nenapadá úplně to nejvhodnější slovo. A lidského úsilí, opravdu ono to, vlastně když ten nápad přišel, tak myslím, přišel na přelomu právě roku 2020-2021. Ten šperek relativně byl rychle na světě, ale aby to bylo uděláno dobře a posazeno do toho celkového rámu, tak bych řekla, že opravdu to trvalo celý rok tvůrčí práce na to, aby se to mohlo aktivně představit dál a mít k tomu vlastně i takové ty věci, které prostě musí být. A to je třeba webová stránka, krásné fotografie, zpracované materiály a tak dále. Takže to je taková věc, kterou bych si nemyslela před 8 lety, že spolu vlastně budeme tvořit. A to, co mě zaujalo v loňském roce, tak ty jsi začala vlastně, nebo předloňském roce, v roce 2020, vedle mandál, které já vnímám jako něco velmi precizního. To znamená, ta mandala je jasný obrys, velmi detailní, prostě malba. Tak najednou si začala malovat abstraktní obrazy, byly to takové úžasné, takové úžasná vytrysknutá energie na plátno, a rovnou si se pustila teda opravdu do obrovských formátů, protože mandaly jsou obvykle nějaký menší formát 20x20, 30x30 cm, ale ty plátna to už jsou docela, to už je potřeba velké auto. Tak Petro, jak to na tebe padlo, tahle ta věc? Tak k ní se pojí takový velmi zajímavý a vtipný příběh. My jsme byli před lety s manželem někde, už nevím přesně v jaké německy mluvící země, mu se tam v galerii líbil jeden obraz a říká mi, to bych si přála, aby jsme to namalovala. Já jsem tenkrát říkala, no to já tady maluju mandaly, ale to je spíš jako rýsování, já vůbec netuším, jestli umím malovat, a já vlastně ani nemám plátno a nikdy jsem to nedělala. A pak přišla doba covidová. Já jsem zůstala doma, bylo zavřeno, ale to plátno jsem si domů koupila. Koupila jsem si i ty barvy, a když jsem tak přemýšlela, co můžu udělat jinak, co jsem doteďka neudělala, tak mě právě napadla myšlenka namalovat ten obraz. A já jsem ten obraz namalovala a, jak říkáš, byl to výtrysk takové energie. Mělo to teda konkrétní téma, byl to štros. A dostalo mě to natolik, že jsem musela malovat každý den. A není v tom přesně ta preciznost, je v tom ten obrovský rozmach. Je v tom to obrovské dovolení si a předání
toho tvůrčího, té tvůrčí energie toho, co ten člověk prožívá na tu plátnu. Prosím tě, vybrat si pštrosa na první obraz, tomu říkám klobouk dolů. Pštros to je docela takový, jako to se nemaluje snadno. Proč zrovna pštrosa? Já vím, že tě ovlivnil manžel, ale jak se ti maloval pštros? Já musím říct, že ano, zní to velmi, velmi zajímavě, ale já musím říct, že co je ještě zajímavější na tom, když já tvořím ty obrazy, které mají pak třeba i konkrétní téma, tak ta ruka si tvoří to, co si tvořit chce a netvořím z nějaké perspektivy tak, jak by se malovat mělo, ale ono to pak jako celek začne dávat smysl a má to, co to mít má, aniž bych to nějakým způsobem ovlivňovala rozumem nebo logicky. A já jsem byla vděčná za to, že mi to téma bylo určeno, že jsem byla ovlivněna, protože proto jsem doteď malovala ty mandaly. Já jsem vždycky měla největší problém, když jsem se postavila před plátno nebo když jsem se posadila před prázdný kus list papíru, tak jsem nevěděla, co mám namalovat. A u mandaly ten námět, to dílo vzniká postupně, aniž by člověk dopředu věděl, jak bude vypadat. U toho obrazu tam je fajn, pokud člověk nemaluje jenom ty abstrakce, aby měl malilinko už dopředu namyšleno, co asi tak vytvoří. A ono se to vytvořilo tak nějak, když jsem dala volbu, když jsem dala volnost té ruce, tak se to vytvořilo tak nějak samo. Podle toho obrázku, který jsem si v hlavě zapamatovala, že teda jak to asi vypadalo. Když jsi na začátku malovala každý obraz denně, nebo každý den denně jeden obraz, tak kolik máš doma obrazů? 700? Ono to zase netrvalo tak dlouho a mě úplně nebaví malovat do šuplíku, ale nějaká desítka to je. Krásný. Já teda musím říct, že s příchodem té první vlny covidové, tak jsem začala díky tvé inspiraci malovat mandaly, respektive vymalovávat podle předlohy. A to jsem dělala se svým synem, tak to bylo takové milé. A když nám ten covid pokračoval dále a dále, tak jsem měla také takový zážitek, nějaký výtrysk energie, která se přenesla na plátno a loni v létě a měla jsem úplně stejné stavy, že každý den musel vzniknout jeden obraz a když nevzniknul alespoň jeden obden, tak jsem měla pocit, že mám obrovský přetlak, takže sdílím velice tady ty pocity. Ono se to potom mění a člověk má určité prožitky, takže to je také v pořádku a je to krásná zkušenost. Petro, vrátím se k Access Bars, protože to je metoda, o které jsem slyšela úplně poprvé právě od tebe. Také vím, že se jedná o 32 bodů v oblasti hlavy. Jak probíhá Access Bars terapie? Asi bych to spíš nazvala jako sezení, jak probíhá. Klient přijde a nemusí vůbec nic říkat, nemusí vymýšlet ani svůj záměr dopředu. Stačí, že přijde a řekne, že chce uvolnit, že chce restart hlavy a jenom si lehne na lehátko a ten člověk, který předává ty bársy, jak se tomu tak říká, tak je to taková v podstatě nedynamická masáž hlavy, tak mu předává ty bársy a klient leží, usne, odpočine si, zrelaxuje se a poté zhruba hodince se probere do lehčího, příjemnějšího, takového odstarostněného života. Krásný. Já bych ti moc ráda poděkovala za toto povídání. Přála bych nám všem a posluchačům právě to odstarostnění a přijímání změn, které jsou v životě s láskou, s pokorou, radostí, zvědavostí.
A v každém případě, pokud chcete kontaktovat paní Petru Němečkovou, můžete prostřednictvím jejich webových stránek na www.lapetien.cz. Petro, já ti moc děkuji. Přeji ti hodně tvůrčí síly, můzy, energie na rozdávání toho krásného dobra a ať se ti daří. Děkuji ti moc, že jsi přijala pozvání do osobních podcastů Heleny na téma Změna je život. Já také moc děkuji a chtěla bych popřát tobě i posluchačům, ať tě přijímáte život a změny s lehkostí, radostí a jak říká, ať se zvládá s lehkostí, radostí a oslavou. Každá situace je taková, jak na ní nahlížíme, takže jak na ní nahlížíte, jak nejlépe to jde a přijímáte to s lehkostí. Děkuji. Moc děkuji.